A další zápas jako blázen, ale dneska ten vstup z naší strany vypadal hodně vlažně, jako by to vůbec nemělo parametry playoff. Co se stalo, že jste začali hrát v podstatě až za stavu 0-3? A tak chtěli jsme na ně vlítnout, což se nám nepovedlo bohužel a napadali nám tam nějaký góly, ale tak jsme rádi za to, že jsme se dostali zpátky do zápasu a nakonec jsme ten zápas urvali na naši stranu a připravíme se na další sérii. V hodně ohledech mi to připomínalo první zápas v Edenu, kdy jste taky v podstatě prohrávali o dva góly, pak jste měli skvělou druhou třetinu, nasázeli jste to tam a nedotáhli jste to do vítězního konce. Nebylo třeba tohle trošku nějaký jakoby memento, který vás varovalo, že jste věděli, že i ve stavu, kdy dotáhnete a jste v laufu, tak to ještě nemusí dobře dopadnout? Tak jasně, ale tak hraje se hokej, se hraje 60 minut a prostě jsme snažili jsme se až do konce to strhnout na naší stranu, což se nám povedlo a jsme za to rádi, že jsme takhle bláznivý zápas zvládli otočit vlastně na naši stranu. Čím to bylo, že tam najednou přeskočila jiskra, protože ty tři branky z 0-3 na 3-3 jste nasázeli v podstatě za 81 vteřin, to jsem asi ještě odkladna nikdy neviděl. Kde se to tak najednou urvalo? Tak věděli jsme, že máme co ztratit, takže jsme do toho šli prostě naplno a padl nám vlastně první gol, ujel pleky, tak dal gól a to nás trošku nastartovalo, pak tam padl na druhé a pak výborná práce třetí liny před bránou a Pidlák to tam parádně zametl. Ještě jedna situace v první třetině, která mohla trochu změnit vývoj toho utkání. Ty si naskočil z trestní lavice, jel si, byl si faulovaný, sice potom pleky dal gól, nebyl uznaný. Jak si to viděl tu situaci, co se tam stalo? Tak za mě to byl regulární gól, akorát rozhodčí teda si asi myslel, že se toho slávisti dotkli, nebo nevím, tak přerušil hru a v ten moment, jak pískl, tak pleky vlastně dával góla. Tak to viděl, tak nejdřív gól uznal, ale pak po přezkoumání nebo po konzultaci mezi rozhodčíma, tak gól prostě nemohl uznat, protože to bylo popískání. Takže aspoň jsme byli rádi za to, že jsme měli ten nájezd, který jsme teda nakonec bohužel neproměnili. Dalo by se říct, že jsi si spravil chuť, protože Plekyho si do toho útoku, kdy dával gola na 1-3, vysunul ty. To byla pěkná přihrávka. Jak jsi viděl tu situaci? Jak jsi takhle zorientoval? To prostě nějak byla špatná střela, dotkl se mi toho hokejky, já jsem zpracoval puk a Pleky hned startoval, jak jsem ho viděl, že ujíždí, tak jsem mu to jen přistrčil a parání gol Plekyho. Zase evergreen fauly, dotáhli jste na 3-3 a pak ve třetí třetině v podstatě takový zbytečný faul hokejku do obličeje z toho oslabení a gól na 4-3. Tak byly tam hodně sporný fauly, ale fauly to byly, takže se musíme z toho zase poučit, aby v dalších zápasech prostě ty fauly nebyly a být prostě, nebo hrát tak, jako jsme hráli minulý zápas bez faulů. Schodí to ten tým hodně, když dotáhne o tři branky a pak v podstatě se hloupě nechá vyloučit a hnedka zase dostane dalšího góla a musí znova dotahovat. Tak schodí samozřejmě, ale nesmíme si to připustit prostě a musíme hrát, jak jsem říkal, 60 minut a to se nám povedlo. Parádně jsme se vrátili dvakrát dneska do zápasu vlastně a postupujeme dál. V závěru dva určující momenty. Slávie přesilovka 5-3 neproměnila, my přesilovka 5-3 proměněná. V té přesilovce 5-3 jsme měli pět útočníků. Jak se to stalo, že se ta sestava poskládala takhle? V podstatě ty jsi na přesilovce nebyl jako jinak ve zbytku zápasu. Tak vzniklo to vlastně nějak na tréninku, prostě tam přijel trenér, řekl, že budu hrát 5-3 před bránou, tak jsem se tam šel postavit a udělal jsem, nebo domluvili jsme se tak, že něco tam sehrám a Rostě Maroš mě tam parádně našel, nějak to tam vyplavalo a jsme rádi, že to tam padlo. Jsi rád, že to tam padlo, bylo to od tebe, že jsi mířil, nebo si prostě zavřel oči a bouchnul si do puku? Tak nějakou dobu na tom tréninku trénu, ale snažil jsem se prostě mířit na pravou tyčku, což se mi povedlo a jsem rád, že to tam padlo. Jinak nastupuješ ve čtvrtý formaci, teďko k tobě přibyl Machy, jak se ti hraje v té nově složený čtyřce? Tak já se znám Machy už dlouho, takže jsem rád, že vlastně hrajeme spolu, rozumíme si, můžeme si o tom popovídat a myslím si, že teď ty dva zápasy jsme odehráli dobře a že jsme měli i šance a dali jsme nějaký ty góly. Když se řekne, že ta série skončila 4-1, tak jeden by si řekl, že to nebylo nic složitýho. Na druhou stranu dva zápasy dospěly do prodloužení, jeden málem, tak v čem byla třeba nejsilnější stránka Slávie? Tak hráli nepříjemně, hráli docela dost, dohrávali, hráli tvrdě a prostě byla to těžká série pro nás vůbec, ten výsledek to neodpovídá, každý zápas byl vyrovnaný až do poslední minuty a pro nás jedině dobře, že jsme to dokázali vlastně uhrát na 4-1, že jsme nemuseli se vracet na Slávy. Ty sám to ve Slávii znáš, hrál si tam loni, hrál si tam pod trenérem Milošem Bříhou, znáš spoustu těch kluků. Měl si třeba k tomu, že jsi si něco řekl, protože ty kluky znáš, tak napovídal si v kabině, jak hrát na Slávii? Ne, tak my tady máme trenéry, který se koukají na video a vidějí to oni, takže prostě já jsem tady v tom vůbec nenapobídal a nikdo ani za mnou o nějakou radu jako nepřišel, takže jsme na ně byli připraveni parádně a všichni odvedli skvělou práci a jdeme dál a nesmíme hlavně zůstat nohama na zemi, musíme a jdeme dál. No.
Pro tebe osobně byla to trošku speciální série, tím, že si v loni ve Slavii hrál, znáš spoustu těch kluků, ať už je to Vampy, Pytlák, Říha, spousta dalších. Bylo to pro tebe nějak navíc vyhecovaný? Jo, tak samozřejmě, ty kluky znám, prostě znám se tam se všema a užíval jsem si to akorát, teda jsme se s nimi mohli bavit, takže jsem byl rád, že jsme si po zápase mohli podat ruce a trošku se pozdravit. Poslední otázka, koho by si přál do semifinále? Tady to nebudu odpovídat, protože je to tak vždycky, že prostě chceme vyhrát všechno a je nám úplně jedno, koho dostaneme, takže prostě jdeme dál.